Dámy a pánové, já jsem Melon a já vás vítám u nového videa. Možná se říkáte, proč se jmenuješ Melon a na kanále máš jméno Honzaven. To bude z toho důvodu, že vlastně YouTube mi povolí jméno si změnit až za 90 dní, takže za 59 dní. Za 90 dní uvidíte jméno jménem Melon. A možná se asi 1, 2. Nebo Melounovi věda, nějak tak, něco měl dobírej, to uvidějí, takže mojich odběratelů. A dneska, no tak nevím, jestli jsem to říkal, ale teď, když se to radši opakuju, budu hrát na klavír, protože to jen závěr už třetí. Poprvé jsem to pokazil, po druhé jsem to už trval moc dlouho, takže doufám, že teď se to povede. Takže asi dám. Sem. Tak. Safra. Kurně grízek. To bude dobré. Ne, to se páči, že takže. Jo, já to zdržuji. A užijte si. Jo, ještě. Točím video. No nic. Já jsem si tohle video užili. Nebo tak. Dejte lajka. A souděnýho, protože jsem si to učil celkem dlouho. A aby tohle video nebylo tak krátké, koukněte se na časový kód.
Ty je Slenderman, já nevím. Jsi tady Slendermané? Sakra. A tady? Já tě nevidím. A jsi tady? Sakra. Tak jo. Doufám, že se vám líbí, jak nám to bylo, co? Bylo hezký, to byl náš tvárek. No. Doufám, že jste si video užili. Pokud nemáte odběr na kanál, tak se zanechte ten odběr a u příštího videa. Čau.